Ahoj. Promiňte. Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Hrnečku vař. V jedné vsi žila chudá vdova a ta vdova měla dceru. Zůstávali ve staré chalupě s doškovou roztrhanou střechou a neměli nic než pár slepic. Stará chodila v zimě do lesa na dříví, v létě na jahody a na podzim na pole sbírat. A mladá nosila do města vejce na prodej, co jim slepice snesly. Tak se spolu živili. Jednou v létě se stará roznemohla a mladá musela sama do lesa na jahody, aby měli co jíst. Vařili si z nich kaši. Vzala čbánek a kus chleba a šla. Když měla čbánek plný jahod, došla ke studánce, sedla si a začala obědvat. Bylo právě poledne. Najednou se tu, odkud, odtud, vzala nějaká stará žena, vypadala jako žebračka a v ruce držela hrneček. Ach, má drahá panenko, povídá ta žebračka, to bych jedla. Od včerejška od rána neměla jsem ani kouska chleba v ústech. Nedala bys mi trochu toho chleba? I proč pak ne, řekla dívčina. Chceš-li třeba celý, však já domů dojdu. Jen nebude-li vám tuze tvrdý. A dala jí celý svůj oběd. Zaplať pán Bůh, má zlatá panenko, zaplať pán Bůh. Ale když si, panenko, tak hodná, musím ti taky něco dát. Tuhle ti dám ten hrneček. Když ho doma postavíš na stůl a řekneš hrnečku vař, navaří ti tolik kaše, co budeš chtít. A když budeš myslet, že už máš kaše dost, řekni hrnečku dost a hned přestane vařit. Jen nezapomeň, co máš říct. Tu jí ten hrneček podala a najednou se ztratila. Holka ani nevěděla kam. Když přišla domů, povídá matce, co se jí v lese přihodilo. A hned postavila hrneček na stůl a řekla, hrnečku, vař. Chtěla vědět, jestli ji ta žebračka neobelhala. Ale hned se v hrnečku začala kaše vařit. A pořád jí bylo víc a víc. A než by napočítal do 10, byl hrneček plný. Mladá křikla, hrnečku dost. A hrneček přestal. Hned si obě sedli a s chutí se dali do jídla. Kaše jako mandle. Když se najedli, vzala mladá do košíčku několik vajec a nesla je do města. Ale musela tam s nimi dlouho na trhu sedět. Dávali jí za ně málo. Až teprve na večer je prodala. Stará doma nemohla se jí dočkat. Už se jí taky chtělo jíst. A měla zas na kaši chuť. Vzala tedy hrneček, postavila na stůl a řekla, hrnečku vař. Tu se v hrnečku začala hned kaše vařit a sotva se stará otočila, už byl plný. Musím si doběhnout pro misku a prožít si, povídá si stará, ale jde proto do komory. Když se vrátila, zůstala jako omráčena. Kaše se valila z hrnečku na stůl, ze stolu na lavici, z lavice na zem. Stará zapomněla, co má říci, aby hrneček přestal vařit. Přiskočila a přikryla hrneček miskou. Myslila, že tím kaši zastaví. Ale miska spadla na zem a roztloukla se. A kaše hrnula se neustále dolů jako povodeň. Už jí bylo v sednici tolik, že stará musela do síně utéct. Lomila rukama a bědovala. Ach, ta nešťastná holka, co to přinesla? Já jsem si hned říkala, že to nebude nic dobrého.
Za chvilku tekla už kaše ze sedničky přes prák do síně. Čím jí bylo víc, tím jí víc přibývalo. Stará už nevěděla kudy kam. I vylezla v té úzkosti na půdu a pořád bědovala, co to ta nešťastná holka přinesla. Zatím bylo kaše pořád víc a víc a netrvalo dlouho. Valila se jako mračna dveřmi i oknem na náves, na silnici a kdo ví, jaký by to vzalo konec, kdyby se byla právě v tu chvíli mladá nevrátila a nekřikla hrnečku dost. Ale na návsi byl už takový kopec kaše, že sedláci, když tudy večer jeli z roboty domů, nikterak nemohli projet a museli se skrze kaši na druhou stranu prokousat. Zazvonil zvonec, pohádky je konec.